Trojská lávka, zoologická zahrada nebo třeba čistírna odpadních vod. To vše můžete najít na tomto speciálním modelu, který si nechala vypracovat Praha. Odborníci z Výzkumného ústavu vodohospodářského na něm testují různé varianty protipovodňové ochrany. V tuhle chvíli, vlastně, když se podíváte, tak ty průtoky jsou víceméně korytové, to znamená nedosahují, jsou přibližně na úrovni jednoleté vody. Když to my jsme tady vlastně zkoušeli od jednoleté až právě po tu katastrofální, například v roce 2002, a tu si představte tak, že je to kompletně ten model zatopený. Vedle fyzikálního modelu vznikl ale ještě jeden, a to matematický. Ten pro Prahu vytvořila soukromá firma. Ty výpočty z toho fyzikálního modelu se potom přenesou do matematického modelu, který nám dělá ty sofistikované výpočty, jakým způsobem se bude chránit Trojská kotlina a tím i pražská zoo. Matematické modelování se odehrává pouze ve virtuální realitě. Tento fyzikální model je ale reálnou zmenšeninou Trojské kotliny. Je vyrobený z betonu a plastu v měřítku 1:75. Vlastně jeden metr tady je 75 metrů ve skutečnosti. A to, co vlastně vidíte, tak to zahrnuje takovou tu nejdůležitější část. Chceme chránit hlavně pražskou zoo a potom i tou Trojskou kotlinu. V současné době se tyto výpočty probíhají, takže v půlce roku tohoto roku bychom měli vidět výsledky, jakým způsobem budeme chránit Trojskou kotlinu. V současné době Prahu chrání téměř 20 kilometrů protipovodňových zábran. Tvoří je pevné stěny, valy i mobilní hrazení. Vedení města zábrany buduje už od roku 1997 a doposud za ně zaplatilo 4 miliardy korun. Natálie Forsterová, Televize Praha.